Místnost 371. Byl to nějaký hotel poblíž misu. Byl jsem na služební cestě se svým šéfem. A už se blížil konec naší cesty. To je vše, co si pamatuji. A pak se stalo tohle. Probudil jsem se v pokoji vedle neznámé ženy, před kterou se doslova objevovaly a mizely kulisy. Zavěšené. Jak to říct? Jakoby ve vzduchu? Co to bylo? Tohle měla být jako směšná scéna? Nebo nějaké publikum ve studiu? Počkat. Není můj vnitřní dialog nakonec tak vnitřní? V tom se žena po mé pravici probudila a položila mi ruku na hruď. Ahoj zlata, jak ses vyspal? Tohle je jenom sen, že jo? Musí to být sen. Usnul jsem v hotelovém pokoji a určitě v podvědomí jen slyším nějaký pořad, který vytváří kulisy. Jen si nepamatuju, že bych šel spát. A já nikdy nespím se zapnutou televizí. Ani doma. Nevyspal jsem se nic moc, zlato. Jo, jak to? Probudil ses na špatné straně postele? Ani ne. Spíš mám pocit, že jsem se probudil ve špatné posteli. Scéna vybledla a proměnila se v jídelnu, kde jsem seděl se svou ženou. Jedli jsme jakési omelety. V ruce jsem teď držel nedělní noviny, ačkoliv jsem nedokázal rozeznat jediný obrázek anebo slovo. Byla to změť černých a bílých čar. Z toho, co jsem ale dokázal rozeznat, tam nebyl vůbec žádný text. Neznámá žena znovu promluvila. Víš, Henku? Vložil jsem se do hovoru. Hank? Kdo je sakra Hank? No jo, zase se pokoušíš být vtipný. No jak jsem ti už říkala. Opravdu se mi nelíbí, že mě ignoruješ, když jíme u stolu. Pořád jsi zahrabaný v těch zatracených novinách. Zabilo by tě, kdyby ses na mě alespoň jedno za čas podíval? A nebo se mě zeptal, jak se mi daří? Jsem tvoje žena, pro boha. Myslíš, tyhle noviny? Gestem jsem ukázal na chaotickou sbírku nečitelných značek. Jsou to jen černé čáry. Vždyť já tam nic nečtu. Děláš si srandu? Tak ty tady sedíš s falešným papírem proto, aby se zvyhnul rozhovoru s vlastní ženou? Já ti vařím jídlo, uklízím dům, venčím toho tvého zatraceného psa. My máme psa? Žádám tě jen o trochu uznání. Cokoliv, abych věděla, že pro tebe něco znamenám. Podívej, zlato. Ne, nedívej se, zlato. Bože, ty mě tak rozčiluješ. Mohla bych... Zvedla vidličku a přistoupila ke mně. Ve tváři namalovaný výraz čirého vzteku. Pak švihla vidličkou směrem ke stolu a zabořila mi ji do ruky. Do té, ve které jsem držel papír. Čímž mi ji přišpendila ke stolu. Víš ty co? Tak si teď zkus zvednout ten svůj zatracený drahocený papír. Zkus si ho přečíst teď. Ta bolest byla obrovská. Celým mým tělem rezonovala tlaková vlna. Pak se všude objevila krev. Vytékala z děr v mé ruce a tvořila tmavě rudou kaluž, která odkapávala ze stolu do mého klína. Tohle nebyl sen. Bylo to až příliš skutečné. Moje žena ze sitcomu stále viděla rudě. Běžela do kuchyně a vrátila se sekáčkem. Zatímco já jsem vzlikal nad ranou, kterou má ruka utrpěla. Rychle jsem z ruky vytáhl vidličku, hodil jsem ji po ní a utekl nahoru, kde mě dohnala. Scéna opět zmizela. Pak už si jen pamatuju, jak jsem zavřený v koupelně. Z druhé strany dveří se ozývá dunivé bouchání. Henku, zlatíčko, nemůžeš tam zůstat celý den. Hledal jsem cestu ven. Ale nebyla tam žádná okna.
Přemýšlej, Jacku. Přemýšlej. Dveře bez varování rozbila sekera. Přes střepy byl vidět nechápavý výraz mé rozuřené ženy. Tady je Janey. Jo, aha, Janey. Tak takhle se jmenuješ. Rád tě poznávám, já jsem Jack. Dobrý pokus, Henku. Už žádná psychologická válka. Těch tvých her už mám dost na celý život. Ukončíme to teď. Jednou provždy. Očekával jsem další reakce publika. Ale žádné nepřišly. Od téhle chvíle mlčeli. Nebylo slyšet nic. Tedy kromě znepokojivého zvuku kovu narážejícího na dřevo. Jak se Janey prodírala dveřmi, aby se ke mně dostala. Když jsem se rozhlédl po laciných hollywoodských tapetách, něco mě přece jen zarazilo. Nic kolem mě nevypadalo úplně pravé. Vlastně nic z toho nemohlo být reálné. Tohle je to kulisa? Přemýšlel jsem nahlas. Píchl jsem do jedné ze stěn a ruka mi projela skrz. No to mě podrž. Bez váhání jsem se odtamtud vyřítil a odešel z placu. Procházel jsem přímo okolo diváků ve studiu a kameramanů. Východ už byl na dohled. Černé dveře nad nimi svítil velký nápis. Odejdi, jestli se odvážíš, Jacku. Právě když jsem se chystal otevřít dveře, objevil se před mnou muž. Ostříhaný, možná tak padesátník. Šedivé vlasy, šedivý knír. Usmíval se na mě od ucha k uchu. No tak, rychle, Jacku. Myslel jsi, že to bude tak snadné. Kdo duhá jsi? Lehce na mě zavrčel, zjevně uražený mým dotazem. Ty nejsi v pozici, aby si mohl klást otázky. Ale jestli to musíš vědět, tak spíš v mém pokoji. Ve tvém pokoji? Zeptal jsem se naprosto zmateně. No tak přemýšlej, Jacku. Pokoj 371 v hotelu? Neříká ti to něco? V hlavě se mi vybavily vzpomínky. Byli jsme s šéfem v hotelu. Jehož jméno jsem si teď vybavil. Byl to Cavanwood. A ten muž, který stál přede mnou, musel tam být taky. Prošel jsem kolem něj cestou do svého pokoje. Sklonil klobouk a něco zamumlal. Co přesně to bylo? Přeju příjemný pobyt. Byl jsi tam, viděl jsem tě, byl jsi v hotelu. Konečně ti to dochází, Jacku. Já jsem tam pokaždé. Napadá tě ještě něco? Vzpomněl jsem si na dveře a číslo 371, připevněné na jejich tabulce. Nedokázal jsem si ale přímo vybavit, jak jsem do nich vstoupil. A už vůbec ne, co se dělo dál. Stalo se ještě něco? Vzpomínky byly těsně mimo dosah. Všechno se ti vybaví, Jacku. Není úniku. Jsi můj vězeň. S tím muž zmizel. A s ním i dveře k východu. Otočil jsem se, abych se dal na útěk. Ale už bylo pozdě. Diváci ve studiu už neseděli. Obklíčili mě a filmový štáb teď na mě mířil kamerami. Zatímco režisér se rozkřičel. A akce. Diváci se ke mně přiblížili. Jejich ústa byly dokořán otevřená a jejich smích se rozléhal budovou. Měli vytřeštěné oči, ruce založené v bok, když ke mně kráčeli. Byl to naprosto odporný pohled. A pak, když už jsem si myslel, že je po mně, scéna zmizela a přenesla mě na jiné místo. Cítil jsem, jak mě výhled unáší. Upadal jsem do bezvědomí. Pokusil jsem se s tím bojovat, ale nebylo to nic platné. To, co mě uvádělo do bezvědomí, nade mnou mělo krutou moc. Když jsem ztratil vědomí, uslyšel jsem, jak mi v uších zní mužův hlas. Probuď se, Jacku. Otevřel jsem oči. Proměna byla dokončená. Probudil jsem se doma v posteli vedle své skutečné ženy Charlotte. Převalila se ke mně a jemně mě pohladila po hrudi.
Jak pak ses vyspal, zlato? Usmál jsem se, uchvácený jejím pohledem na slunce, které zalévalo náš pokoj. Vyspal jsem se skvěle. Dobře. Díky bohu. Všechno to musel být jenom sen. Vstali jsme. Sešli jsme o patro dolů a dali se do jídelny. Udělal jsem svůj slavný francouzský toast. Najedli jsme se a pak jsme si hodinu povídali. Byl to dokonalý den. Doufal jsem, že tohle nikdy neskončí. Bohužel pro mě nic netrvá věčně. Hele, chci ti něco ukázat. Počkej tady. Charlotte opustila pokoj a šla zpátky nahoru. O pár minut později se vrátila dolů. Položila přede mě na stůl mrtvolu. Byla to Leslie. Naše dcera. Vstal jsem a ustoupil od ní. Charlotte? Co přesně to děláš? Leslie je mrtvá, Jacku. Znova ten smích? To může znamenat jen. Ale ne. Neprobudil jsem se. Jsem pořád tady. Stěny okolo mě se zhroutily. Brány se otevřely a já si vzpomněl. Leslie byla ve skutečnosti mrtvá. Zemřela jen pár měsíců předtím. Naše krásná dcera nám byla vyrvána. A všechno to byla jen moje vina. Ty si to zavinil, Jacku. Ty a ta tvoje zatracená práce. Je těžké pro otce vyzvednout vlastní dceru ze školy? Co si to za otce? Měla pravdu. Pořád jsem byl jen zahleděný do práce. V onen den jsem měl důležitý telefonát. A ztratil jsem pojem o čase. Charlotte byla v práci a já měl vyzvednout Leslie. Nakonec šla domů pěšky. A ještě než došla do poloviny cesty, jí srazilo auto. Po nárazu byla na místě mrtvá. Naše holčička. Sražená jako obyčejné zvíře na kraji silnice. Leslie na mrtvola seděla a zírala na mě. Jak jsi na mě mohl zapomenout, tati? Její chladné mrtvé prsty mi sáhly na krk a začaly mě dusit. Odstrčil jsem ji a její tělo se proměnilo v popel. Zůstal jsem tam jen já a Charlotte. Charlotte vytáhla spoza zad nůž a švihla jim, čímž mě škrábla přímo do obličeje. Charlotte, polož ten nůž, prosím. Nemůžu, Jacku. Mám v sobě všechen vztek a smutek. To ty můžeš za to, že naše dcera zemřela. Už to nemůžu vydržet, Jacku, já prostě nemůžu. Po tváři se jí skutálela záplava slz, jak začala hystericky plakat. Znovu se rozmáchla a já ji chytil za ruku. Charlotte, prosím. Miluju tě, můžeme to ještě zvládnout. Najdeme nějakou pomoc. Někde v zápase, aniž bych si to uvědomil, jsem jí nechtěně vrazil čepel do břicha. Krev se vyvalila snad ještě rychleji než její slzy. Charlotte padla na kolena. Pak se zhroutila přímo na podlahu. Život jí rychle mizel z očí, když mi řekla poslední větu. Už brzy půjdu s ní, Jacku. Konečně uvidím naši dceru. Publikum bylo dojaté. A to bylo všechno. Zemřela. Kromě té oživlé mrtvoly se tak všechno vlastně stalo. Charlotte mě neustále obviňovala. Chtěla, abych za smrt naší dcery zaplatil. Svým způsobem jsem to asi i udělal. Už jsem na tomhle světě byl sám. Naprosto a beznadějně sám. Se vzpomínkou na to, že jsem zabil svou vlastní rodinu. Scéna naposledy vybledla a odhalila pokoj 371 v hostinci Cavenwood. Přede mnou stál muž v obleku s úsměvem na tváři. Tak, Jacku, už si na to vzpomínáš. Vzpomněl jsem si. Žádná služební cesta se nekonala. To bylo víc než pravděpodobně jen výmysl mého mozku, abych si uvědomil, proč jsem tam vlastně byl. Ve skutečnosti jsem byl v tom hotelu, abych se zabil. Myslím,
že už si na to pamatuju. Počkej chvíli, Jacku. Pamatuješ si, jak jsme se my dva seznámili? Potkal jsem ho na chodbě cestou do svého pokoje. Řekl, že je může přivést zpátky. Do prdele, věděl o mém životě věci, které by nikdo jiný neměl vědět. Stačilo překročit práh pokoje 371 a mělo by být hotovo. Ten večer jsem byl opilý. Jak bych mohl sakra odmítnout jeho nabídku? Varoval mě sice, že za to budu muset zaplatit strašlivou cenu, ale bylo mi to nakonec jedno. Konec konců jsem byl připravený ukončit tu noc svůj život. Souhlasil jsem a šli jsme každý svou cestou. Poslední, co mi při odchodu řekl, bylo: užij si svůj pobyt. To si teda užívám. Na všechno už si vzpomínám, ale co se to tu právě stalo? Bylo něco z toho vůbec skutečné? Ukázal dolů na mou ruku. Viděl jsem 4 bodné rány od míst, kde mě moje sitcomová žena bodla vidličkou. Bylo to velmi skutečné, že jo, Jacku? Uzavřel si dohodu a dodržel si svou část dohody. Tím, že si stoupil do téhle místnosti, si souhlasil s mými podmínkami a dal si mi něco, co jsem nutně potřeboval. Teď ti tvou drahocenou rodinu přivedu zpátky. Přesně, jak jsem slíbil. Pořád jsem tomu tak docela nerozuměl. A on to pravděpodobně poznal. Nebyla to náhoda, že se naše cesty skřížily, Jacku. Tohle je můj pokoj. Tady uzavírám všechny své dohody. Jednoduše přitahuje lidi, kteří trpí nejhlubším zoufalstvím. A nutí je tady, aby si tady vzali život. Tehdy přicházím já. Zachránil jsem tě. V jistém smyslu. Zachránil mě? Takhle by to nazval? Ty, Jacku. Člověk, který nemá pro co žít, si patrně upsal svůj život mně. Vymazal jsem ti paměť. Donutil jsem tě prožít tvůj nejhorší zážitek. Snad jako by se to stalo poprvé. Samozřejmě jsem to udělal svým zábavným způsobem. Víš, tahle místnost je moje osobní mučírna. Je to místo, kde trhám duše na kusy. Dělám to pomocí fyzického a psychického mučení. S každým utrpěným zraněním odpadávají malé kousky aury a jsou pohlceny mnou. Malé kousky, které tvoří to, kým jste. Když skončím, to, co zbude, už není člověk. A já se tím krmím. To mě udržuje naživu. Takže to je všechno. Už je po všem. Muž se zasmál. Ne, Jacku. Tohle byla jen část. Někdy v blízké budoucnosti se znovu objevím. A pak si vyzvednu zbytek. Pak tady budeš ty a tvá rodina žít. Bude to něco, co ti bude připadat jako věčnost. Tohle bude váš nový domov. Srdce se mi sevřelo. Uvědomil jsem si v tu chvíli, co říká. Počkej, jak to myslíš? I moje rodina? Chtěl jsi je zpátky? Dostaneš je. Ale jen na chvíli. Pak budete do jednoho mí. Taková je cena. Až vás budu mít všechny 3, určitě vymyslím ještě kreativnější způsob, jak do vás šťouchat a šťouchat. Vsadím se, že by si teď přál, aby byl život jednoduchý jako v nějakém podělaném sitcomu. Viď, Jacku. Tíchal jsem přirývaně. Srdce mi přitom začalo bušit do hrudi. Co jsem to pro boha udělal? Uklidni se, Jacku. Běž domů a užívej si své rodiny, dokud můžeš. Ten muž? Nebo co to vlastně bylo? Rozloučil se a vyšel z hotelového pokoje. Ale ne dřív, než se naposledy otočil. A strašlivě se na mě zašklebil. Brzy se uvidíme, Jacku. Bylo mi potěšením s tebou obchodovat.